Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Tohle video bude strašně krátký a bude to teda omluvný video za to, že jsem dlouho netočila. A takže prostě jsem se chtěla omluvit a říct důvod. Takže prostě důvod. Včera mi přestal fungovat tablet, teda teďko na něm natáčím jako jo, ale prostě ono to je strašně těžký, ono když prostě maluju to, jako by jsme byli pár a ty víš, to je segra, kdyby jsem se povedla, já pak na ní ukážu. No ale prostě, když na něco chci kliknout, pardon, že křičím, protože byste mě neslyšeli. Hlavou, píseň tou hlavou, křídla jako pták. Nevěříš mi, je to tak, vezmu tě až tam, kde jsme jenom ty a já, ti přísahám. Sami dva. No takže prostě, když chci na něco kliknout, na nějaký tlačítko, tak musím kliknout víckrát a ne jednou a nemůžu vůbec nic ani hrát a prostě takovýhle, no a já to na Facebook, teda na YouTube. No a prostě kamarádi, škola, znáte to. Tak já teďko ukážu na segl, jak zpívá. Je to tak, vezmu tě až tam. To jenom ty a já, to ti přísahám. Sami dva. On toužil, kroužil, bylo to tak. Tohle se pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál. Maluju to, jako by jsme byli pár. A ty víš? Aha. Tak nic. Pardon. Pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál. Maluju to, jako by jsme byli pár. Takže doufám, že vám tohle stačilo a pokud tak mi napište dolů do komentářů tohle video, nebude vůbec sestříhaný, jako co bych přijala z 3 minut. Toužil, kroužil, bylo to tak. Takže asi tak, no a co je? Nejseš tam. Jsme byli pár. Bylo to tak. Holubici pouštím do oblak, přes matný stěny já vidím dál. Takže doufám, že vám tohle stačilo. Vůbec nemám medvídka, to nebylo moje. No a prostě doufám, že vám tohle stačilo a tohle video teda vůbec nebude sestříhaný. Prostě chtěla jsem se vám jenom omluvit, jo. A vlastně vy nevíte ani, že má obarvenou hlavu. Ale to už mám strašně dlouho. Mám prostě, jakoby, já jsem chtěla být blondýna. No a prostě nevyšlo to, chytlo mi to, má 4 barvy na hlavě. Blondětou, hnědou, zrzavou a červenou. Takže tak. No, hodiny, to jsem byl pryč. Kdybyste se ptali, kde to náhodou jsem, tak jsem u sestry v pokoji. Nejde mi do hlavy, že je fakt konec, že zůstanu sám, zachoval jako blbec. Nevážil si to, co mám a teďko je můj přítel. Takže chtěl jsem by tě na bobě, nečekám, že zase přijede. A já jsem vítězil na poslední. Takže tak. Mějte si to krásně. Nech toho. A mějte si krásně, skládejte básně a určitě mi napište komentář, dejte like, když like na tohle video určitě nedáte, ale to je úplně jedno. Já ji mám taky. No takže papa. Nechtěl jsem
je to tak, musel jsem to udělat, nemohl jsem tomu zabránit, odejít, nechat vás, nemám sílu bojovat, tomu se nedalo ubránit. Mohl jsem čekat dál, akorát bych Zdržoval, vybrala si jeho a mě ne, Tebe fakt nechápu, proč on a proč ne já. Takže ahoj. Zamávej jim. Mení srdce, krát do mě hoří, jsem z toho... A kdo mi